Krásný dobrý den, dnes bych pověděl pár slov o marxismu. Karl Marx se svým přítelem Bedřichem Engelsem rozvinuli skutečně takovou důsledně materialistickou filozofii. Oba pocházeli z rozdílných sociálních poměrů, ale pojilo je nejen celoživotní přátelství, ale také společná práce, novinářská, politická a také ideová. Karel Marx navazuje v podstatě na Hegelovu dialektiku, na francouzskou sociální teorii, na Feuerbachův antropologismus nebo antropologii Feuerbachovou a na anglické ekonomy. Nicméně, když Marx používá Hegelovou dialektickou metodu, tak zcela mění její obsah. Podle Marxe primární nebo jako je materiální skutečnost a ideje jsou pouze odrazem této skutečnosti v mysli člověka. Tady se shoduje v podstatě právě s těmi Francouzi a s Feuerbachem, ale zase jejich materialismu Karel Marx vytýká to, že jednak je statický, prostě nevývojový, a jednak, že je takový abstraktně nazíravý, že nevyvozuje důsledky nebo nějaké závěry pro praktickou činnost člověka. Jo? Karel Marx si myslí, že to je tím, že nechápou, respektive chybně chápou materiální zákonitosti dějin. Jde o to, že podle Karla Marxe podstatou člověka je práce, tedy přetváření přírody a sebe sama. Nicméně, aby se člověk realizoval, tak mu příroda skýtá úplně všechno potřebné k jeho vlastní seberealizaci, jo? Aby se ten člověk nějak jako naplňoval ve své práci. Takže příroda mu skutečně poskytuje všechno potřebné k tomu. Pole, lesy, řeky a tak dál, a tak dál, a tak dál. Jenže tady dochází k tomu, že někteří lidé, kteří byli sice v něčem schopnější, ale zároveň i bezohlední, tak v podstatě, řekněme, zneužili naivity jiných lidí. Třeba když já přijdu dřív na nějaké pole, nebo vlastně třeba do nějakého lesa, tak potom, když přijde někdo další, tak já mu řeknu, no tak víš co, ten les je můj, nebo ta řeka je moje, nebo toto je moje. A ty, když chceš, tak můžeš tady pracovat, ale vždycky z té své práce dostaneš pouze určitý podíl. Takže já ho vlastně okrádám, protože já jsem mu v uvozovkách nakecal, že to je moje. Já jsem si přivlastnil ten výrobní prostředek, který ale patří nám oběma, nebo prostě všem těm, kteří tam přijdou, které tam příroda přivedla, a vlastně zneužívám, nadužívám, vykořisťuji toho člověka. No a on třeba vlastně nepočítá s tím, že by se lhalo a řekne si, tak když já to říkám, tak asi tak tomu je. No a bude tam chudák pracovat a bude mě dávat v podstatě jaksi svoji úrodu, jo, a sám si vezme pouze prostě nějaké určité procento, aby přežil. No a právě to znamená, že já jsem ho jeho práci odcizil, jo? Dochází k odcizení člověka, člověk se odcizuje své práci, svému produktu, tedy sobě samému, ale i ostatním lidem. Jo? Zvláště k tomu dochází, když se zavádí takzvaná pásová výroba, tak to už je úplně katastrofa, protože jde o to, že ten člověk, když je takhle oklamán, tak začíná, když už pracuje, tak už necítí v té práci tu radost z toho, že pracuje. A naopak, ta práce je pro něho něco,
co ho namáhá, že on to musí udělat, ne může udělat, ale musí udělat, takže necítí z té své práce radost a zejména to platí pro tu pásovou výrobu, protože tam je to už jako, tam to odcizení je totální. No a právě v těch, jak si ta ekonomika, nebo respektive ty ekonomické vztahy definují, také určují i ty nadekonomické formy. Třeba stát, ideologii, morálku, umění a tak dál a tak dál. No a v těch, řekněme, především ekonomicky motivovaných konfliktech, takzvaném třídním boji, vidí Marx ty hybné síly dějin. Jde o to, že podle Marxe každý způsob výroby, který je odvozený od způsobu vlastnění výrobních prostředků, tak už v sobě samém zahrnuje předpoklady ke svému vlastnímu zrušení. No a právě tak je tomu i v kapitalismu, a protože dochází k mohutnému rozvoji výroby a najednou tady se rodí síla, která je schopna převzít to vlastnictví výrobních prostředků, tedy proletariát, a nastolit tak bezstřídní společnost. Jo? Čili v tom proletariátu, v té dělnické třídě, vidí Marx stělesnění živé práce oproti práci mrtvé, tedy kapitálu. Jo, vždycky tam je třída utlačujících a utlačovaných a právě se vytváří ten konflikt, jo, takže vlastně potom dochází, když se ta nespokojenost kumuluje a nashromáždí se a překročí se určité, řekněme, kritické množství, no tak dochází k explozi. Jako velmi dobrý příklad je třeba hromadění uranu. Jo, prostě můžete to hromadit a potom, když právě se překročí to kritické množství, tak bum, jo, tak to samé je v té společnosti, jo, když se hromadí ta nespokojenost, no tak prostě potom ta dolní vrstva jaksi dostává to sebevědomí a změní to a sama se dostává do té role třídy utlačujících. Nicméně právě ten proletariát je v tom úplně jiný, protože on je právě tou živou pracovní sílou. Takže on, když převezme to vlastnění výrobních prostředků, tak vlastně už nastane skutečně společnost bezstřídní, protože on sám pracuje, ale sám také ty výrobní prostředky vlastní. Takže tím pádem ta společnost je bezstřídní a tím pádem ta revoluce se už jako děje pořád, jo? To je jako když tam Trockij řekl, že chce permanentní revoluci a Miloš Zeman si z toho dělal trošku takovou srandu, tak buď asi skutečně jako si dělal srandu, nebo tomu nerozuměl. Protože tím se myslí tak, že ta revoluce v tom Marxově smyslu, jako ta pravá, která se děje pořád, tak se projevuje tím, že zájmy těch, řekněme, dolních vrstev obyvatelstva reflektuje ten establishment. No a tady se to bude reflektovat automaticky, protože ti, kteří jsou dole, tak zároveň, řekněme, v uvozovkách nahoře. Prostě ti, kteří pracují, tak zároveň ty výrobní prostředky vlastní. No a tak. Řekněme, že, že tyto ideje potom ve 20. století tak jako se tito následovníci se rozdělili ve 20. století, protože Marx sám se domníval, že to bude právě tou cestou postupných změn a v podstatě k takovým, řekněme, násilným revolucím bude docházet pouze v těch zemích, kde jsou fakt jako natvrdý, jo, a že úplně nejdříve ta revoluce se uskuteční v Anglii jako taková postupná a jako taková civilizovaná, řekněme, protože ta Anglie podle něho byla prostě nejvyspělejší stát, no, také jako jí byl, že jo.
a v něčem. No, ale nakonec se to chytlo právě, jak my víme, že jo, v Rusku. No, takže se to štěpilo na dva proudy, dominantní socialistický a komunistický, tak ten socialistický, prostě oba dva chtěli nastolit sociální spravedlnost, akorát ten socialistický to chtěl udělat parlamentní cestou, cestou postupného vyjednávání, postupných změn, zatímco ten komunistický, který právě si rozpracoval hlavně Vladimír Iljič Lenin, tak ten se domníval, že ne, že je třeba prostě rázně zakročit, jo, nim die Gewehr zu Hand, jak psal Bertolt Brecht v jedné ze svých oper, jo, vem zbraně do rukou, tak prostě je třeba rázně zakročit a tu bezstřídní společnost nastolit. Takže asi tolik Karl Marx, jinak pocházel z Německa, žil v Anglii, že jo, a velmi, velmi se zajímal, byl to velmi talentovaný Shakespeareolog, řekněme, jo, že celá jeho rodina velmi dobře znala Shakespeara skutečně, jako takže vlastně nejen v ekonomii a filozofii, ale také v literární teorii byl ten člověk velmi, řekněme, výjimečný. Takže tolik Karel Marx, nebo aspoň tak jako, řekněme, základy marxismu. Takže prozatím je to asi vše. Mějte se krásně, nashledanou.